Jak bojovat s akné? Akné je jednou z nejčastějších kožních chorob, která trápí především mladistvé. Vliv na tvorbu akné mají hormonální změny, kdy se tvoří nadměrné množství mazů v mazových žlázkách. Ovšem pokud se akné vyskytuje i v dospělosti, je potřeba hledat příčinu jinde, například ve způsobu životního stylu. Nyní si povíme, jak správně pečovat o tento typ pleti. Základním krokem k péči o akné je každodenní čištění. Bez správného čištění pleti nemá další péče smysl. U aknotické pleti provádíme stejné čištění ráno i večer. Pokud je na pleti make-up, je nejprve nutné použít dvoufázovou odličovací emulzi. Jako první pleť vyčistíme čistící pěnou s mořskými řasami na problematickou pleť z řady Acne Stop. Ta citlivě odstraní přebytečný kožní maz, udržuje tak dlouhodobě matný vzhled. Nejprve pěnu naneseme na obličej, poté pleť důkladně vyčistíme a nakonec smyjeme za pomocí vody. V této fázi z pleti odstraňujeme nečistoty rozpustné v tucích, tedy například nečistoty z ovzduší, jako je prach, smog a tak dále. A pozor, tato pěna má jednu velkou výhodu. Pokud máte problém s akné i na dekoltu a na zádech, můžete ji aplikovat na tyto partie i při sprchování. Dočištění provedeme bylinným tonikem na problematickou pleť. Je bezalkoholové a díky extraktu ze šalvěje, jalovce a tea tree má protizánětlivý účinek. V této fázi z pleti odstraňujeme nečistoty rozpustné ve vodě, tedy například pot. Toto dvoufázové čištění provádíme ráno i večer před spaním. Poté je pleť připravena na aplikaci přípravku. Na den po důkladném vyčištění používáme přípravek Calming Serum Anti-Acné na zklidnění pleti. Používá se i po velkém, hlubokém čištění pleti. Pleť se sklidní a ustoupí projevy podráždění. Na večer je vhodný krém s fytosfingozínem, který má výrazné antimikrobiální a protizánětlivé účinky. Při pravidelném používání se snižuje tvorba kožního mazu a výrazně se omezují projevy akné. Jestliže cítíte, že se tvoří nový pupínek, zapomeňte na to, že si ho vymáčknete sami. Mačkáním si můžete nečistoty roznést po celém obličeji a způsobit si tak daleko rozsáhlejší zánět. Mačkání pupínku nechte odborníkům, kteří ví, jak na to, a po čištění se nevytvoří hluboká jizva. Zkuste anti-acné rolon na problematickou pleť, který je ideální pomocník během celého dne. Vejde se jak do tašky, tak i do kapsy. Kdykoliv ucítíte, že se tvoří nový pupínek, aplikujte ho přímo na místo, kde cítíte, že je ho třeba, a uvidíte, že do druhého dne už bude po problému. Pokud vás trápí černé tečky, vyzkoušejte gelovou masku slupovací. Maska se nanáší rovnoměrně na pleť, lepší je provést 2 aplikace za sebou. Necháme ji 20 minut zaschnout a poté velmi snadno masku sloupneme od brady nahoru. Na masce vidíme, že na ní zůstaly nečistoty, které se usadily v pórech. A jedna rada na závěr. Je dobré navštěvovat i kosmetický salon, kde se dají tyto problémy velmi šetrně a za přijatelnou cenu odstranit. Ale o tom si povíme až někdy příště.